Čau lidi, já jsem Petr a je tu se mu Tomáš. Čus lidi. A Hunk. A ten dělá nějaký opravdu. Takže je mu to úplně... Je mu to úplně jedno, jestli natáčí. Ona, musíš taky mluvit. A jak jde stavit náš dům? Tady musím nějak dokončit ještě. Myslím, že ty šoviny. Sorry. Ježiši, ty jsi taky ulá. Tak to nedáme na větu, tyvo. Jo? Ne? Peťo, dělej, začni znova. A Huna, ty musíš pozdravit. Ne, já už to nechám. Točíme už dál. Co tu děláš? Mám téze a zabiják 01. Jsem na pohledu tady video. Já právě teď stavím podlahu. Já Peťo, co to děláš, jako já tady mám tohle pro tebe. Teď bude dvoupatrové. Teď jo. Teď tady necháme co děláš, sakra. Šunko, odpovídej nám. Točíme video. Jo, dej mi toto. Dej mi ty iron bloky. Máš iron bloky. To odbourej ho na tu podlahu, ne tu moji, tu hlínu odbourej. Odbourejte to, vy. Hune, mečem ne. Hune, odbourej. Hune, odbourej tu podlahu. Už jo, debilní mutikl. Jak bych ještě? Kolik to bude mít sledovatelů, to si tipnu, nevím, asi 10, 16, ale to bude čím dál lepší, si myslím. Tak, jsme to u prvního dílu, tady Hun nám to tady komentuje hezky. A jestli vám to komentuju. A můj nevizor je Microfuck, alias Microfuck. A já vím, jak to udělat. Prostě tohle patru děláme ze dřeva a nahoře už bude střecha pak. Ve dvoupatrovej, ne? Ne, čtyřpatrovej. Tak jo, ale nebudem, dejte mi dřevo. Teďka nepotřebuju schody. No tak si pro ně pojď, to má Hund schody. Ne, já nepotřebuju schody teďka. To je až úplně nahoře. Hune. Proč to kutáš Montikou? Tule, Montika mi nic nedělá. Hune, dejte mi dřevo. Tak si plní, já ti ho dám. Já mu ho dám. Hune, vypadni. Kopej! Jeden. To je jeden jenom? Jo, to je dřevo, Tomáši, to je dřevo, fakt. To je vůl, fakt. Tak Peťo, tak to taky komentuj, jako. Já komentuju, tady stavím. A co to vlastně stavíme? Dům, ne. No spíš, no tak prostě nějaký to, panelák. A jenom pro nás. A dobrá. Co, Regině? Krát nemíš jiný věci. Dobrá rád Minecraft, tak až dá like a sdílí to na Facebooku. Jo, kluci? No třeba. A ještě, prostě dávejte lajky, odběry, všechno. Kromě palce dolů, to nedávejte, jo. A co? Palec dolů. Ale já nemám dřevo, jako. Jestli někdo dá palec dolů, mu useknu ten palec. To máš agresivní, to mi je na to vyšte. A ty kopej motiko. Dej mi dřevo. Počkej, já už nemám tyhle bloky. Křemeny. Dejte mi dřevo. To je vůl, proč tam dáváš tohle, až tam je. Dřevo? Jo, dej mi dřevo. To je taky vůl, ale to je vůl. Dřevo. Tohle je dřevo, ty vole. Ještě, pojď.
Ještě mám, možná ještě mám, jo, mám. Hej, kluci, kluci, vy tady točte a já to teleportu a zase sejmu tyhle bloky, jo? Jo. Já je přinesu zase. No, dej mi třeba to všechno. No, už jsem se dal už Tomášovi. Ale já jsem dal všechno Péťo tobě. Jo, tak to jsem potřeboval tak hodně dřeva. Tak já jdu těžit asi to dřevo. Hune, ty tam, poč... Hune, počkej, ty vole. To je taky masakr, fakt, si. Si tady vezmu louč. Ale tady jste nikdo nevidí, co tady dělám, co? A co děláš? Tady kopu ty blbý bloky, bloky. Kde jsi, Endu? Dáme tuhle... Já jsem zničil dveře, No tak je tam hned hezky postav. Ty jsi dobrý Hune, fakt. Hej Péťo, a to? A kdy tam uděláš resku? Tak třeba teď? No tak počkej, to musí být činí, ne? To jako... Já mám ještě dveře. Já mám jedny dveře, jo, druhý ten mám. Dělal jsem schody. Nahoře je druhý patro, jo? Peťo, oni vidí jenom tebe, co? I toho, dragonka. Ty jsi dragonka, já nejsem dragonek. Jsi dragon, z toho. Už docela, už mám 42 těch podlah. Jo, tak to bude asi stačit, ne? No, tak já jdu zpátky. Ale lidi, tohle je první díl, jo, tady Hum není moc zkušený. Není zkušený. Prostě ale... oni se mnou natáčejí poprvé, takže budu trošku nervózní. Já už to znám. Hej, ale kluci, bude ještě další díl, ne? Jo. S námi nebude volat, Jirka navrátil. Ne, tak nám nedávaj ty dveře, to je hezky. Jo, až tam jsou dveře. A tak nám tady jede. No. A nevolej mi, Jirko. Kdo to byl? Já strašně velký lát. Tak ho dej, tak ho zatím zablokuj si ho, zablokuj si ho. To bude v tom, to je jedno. Okay. Tak už máme hotovou podlahu. A ještě dřevo, já utěžím dřevo. Já mám tohle. Ty jo, Beďo. Dej mi dřevo. Já mám tohle jenom. Utěžit dřevo. Kde ne, jo. Musím oddělat to patro. No a já jdu těžit. Jo, jedno. Jedno, ty vado. Hej, Péťo, tak postav tu risku. Jo, tak jo. Une, tak pojď k nám, ne. Jít. Jo, tam. Tak. O, adios, kam. Hej, pojďte sem, kluci. Tady, jde sem, pojďte sem. Ak spadne úplně ten velký strom, se spadne. Kde? Tady jsem za váma, tady. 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 Tady jsem, kluci, ten strom, zkusíme, jestli spadne. No ale... To je dřevo, co? Ale diváci jsou určitě nadšení, Péťo. To jo, no, to ještě nikdy nevěděli. No ale hlavně bude i taky druhý díl. To jo. Jo. Prostě tady pan, tady náš Hun, Dragon 100 alias, hele kámo, hele Peťo, u našeho domu stojí nějaký obejda, který to chce ničit. Myslíš? Jo, já je v tom. Jsou tu dva. Jo, tak a... já udělám resku. Co? Udělám resku. Tak dělej. A už jsme v pytli, kámo. A už to ničej. Jo. Tak dělej. Fakt to ničej? Jo! Pojď k našemu baráku, dělej! To vidíš! Une, zastav je!
Co hajzlové? Taky ty vole. Co to míčíte vy blbečkové? Hotovo. Reska hotová. Hej, nemůžu ničit. Ale ty... No vypadni, hajzlo. Už vypadli? Jo. A zavři, pojďte sem, hůne, pojď sem, dělej. Fuj, smrděj. To jsou lomky, co? Tak vidíte to, ne? Když nemáte resku, tak vám to tady klidně i celý rozbombardujou. To včera, jak jsme hráli s Tomášem, tak nám to všichni zničili, šumu. Ještě je tady umím udělat resku. Ty a prostě, jak to můžou dělat? To jsou lidi, vole, to jsou zvířata. Sorry lidi, že se ta reska jmenuje hovno. Ej, Paťo, ale máš to, že jo? Jo, mám resku. A ty taky nemůžeš ničit. Tak mi dělej, Paťo. Jo, tak já ti mám povolný. Takže pro tohle video, to asi bude vše. Takže Tomáš se loučí. Tak čus lidi. Hunk se loučí. Tak čau lidi. A Petr se loučí. Čus. A zase u příštím díle. Naschle.